Vítám samozřejmě vás, rodiče. Trošku jsme váhali, jestli v této zvláštní době veřejné předávání výučních listů konat, ale rozhodli jsme se, že to je pro naše čerstvé absolventy takový hezký slavnostní okamžik, že se jistě o tu jejich radost a o jejich úspěch s nimi rádi rozdělíte a že vás rozhodně o tuhletu událost nechceme ošidit, tak jenom si držme palce, abychom toho nelitovali, tohohle našeho rozhodnutí. Tak, vítám tady pana ředitele školy, pana inženýra Knáce Kauseho. Vítám tady pana třídního učitele, pana magistra Matěje Pětnice. Vedoucího učitele skupiny učebních oborů pana inženýra Jiřího Straku. No a samozřejmě tady vítám pánové vás, protože kvůli vám jsme se tady dneska sešli. Vás, kteří jste v minulých dnech prokázali svoji řemeslnou zručnost při praktické části závěrečných zkoušek. Prokázali jste i teoretické znalosti při jejich písemné a hlavně potom ústní části. A z kategorie učeň jste se přehoupli do kategorie absolvent průmyslovky. Takže než přejdeme k tomu hlavnímu bodu programu, k předávání učních listů, náleží slovo panu řediteli školy, panu inženýru Kausemu. Tak dobrý den taky za mě. Vítám vás tady jak rodiče, možná přátelé, příbuzní, tak taky hlavně absolventy našich učebních oborů. Je to takové skutečně zvláštní období, kdy si nemůžeme moc dovolit dělat velké slavnosti, ale alespoň zaplať pánbůh za to, že se můžeme takhle sejít. Je to i taková zvláštní situace, kdy mezi učni a mezi vyučenými, kteří jsou, tak jsou i někteří už absolventi průmyslováci, taková ne vysloveně novinka, ale nějaký krátký čas už to děláme, takže jsem rád, že jste takhle v hojném počtu, že jsme schopni vlastně naše řemesla nejen na jihu Čech, ale v České republice posilnit tímhletím silným tandemem našich jak bývalých žáků, tak našich učňů, kteří si opravdu vysloužili to, že dneska budete moct převzít výuční listy. Je to výsledek vaší práce, je to výsledek práce našich mistrů a je to také vlastně ocenění toho, že jste se dokázali dobře připravit na závěrečné zkoušky a také na svoje, no, prokázali jste také svoje dovednosti. Za to vám patří dík, gratulace, všichni si se teď nastoupíte na pódium, takže si to budete moc tu svoji chvilku slávy užít. My se na to těšíme, protože vždycky je to takový ten hezký závěr školního roku. Takže přeju vám, abyste si užívali ne to dnešního dne, abyste byli spokojení ve svém životě, abyste užili to všechno, co jste se naučili a byli z vás jak dobrý průmyslováci, tak dobrý řemeslníci, abyste dělali čest svému řemeslu a svému povolání.
Hodně štěstí, ať se vám daří. Děkuji panu řediteli za úvodní projev. No a teď ten hlavní bod programu. Tak jak jsou kluci nastoupení, jsou před námi podle oborů, které absolvovali. Takže jako první převezmou své výuční listy čerství absolventi oboru strojní mechanik. Kromě výučních listů ještě převezmou svářecké průkazy, protože svářecký průkaz je pro tento obor povinnou součástí jeho absolvování. Takže, pánové, tak jak vás budu vyvolávat, jako první nový strojní mechanik pan Libor Brouček Prospěl. Další pan Tomáš Kecler Prospěl. Dále pan Jiří Rytíř Prospěl. Pan Jiří Šlapák Prospěl. Pan Jakub Teplo Prospěl. A poslední strojní mechanik pan Lukáš Kašlenák Prospěl. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 nových strojních mechaniků. Já si myslím, že si kluci zaslouží potlesk. Děkuji a přejdeme k oboru tesař. Novým českým tesařem je pan Marek Kapral. Marek Prospěl s vyznamenáním. Dále pan Zdeněk Kučera Prospěl. A pan Petr Velá Prospěl se znamenáním. Takže děkuji. Obor tesař je málo početný. A popravdě řečeno, je dobře, že jste urodili v tomto absolventském ročníku aspoň ty tři, protože je to obor, který rozhodně na trhu práce chybí. Tak a posledním oborem, jehož absolventi dostanou své výuční listy, je obor truhlář. Já vždycky říkám, že tomu řemeslu mám osobní vztah, protože můj dědeček byl truhlář, je to voňavý řemeslo, krásný, tak já doufám, že kluky taky bude těšit. Jako první český absolvent pan Adam Buřič Prospěl. Pan Jan Daliho Prospěl. Pan Vojtěch Igal, Prospěl. Pan Lukáš Panka, Prospěl.
pan Radek Kouška prospěl. Pan Martin Pekárek prospěl. Pan Pavel Pícha prospěl. Pan Stanislav Rosman prospěl. Pan Jan Škoda prospěl. Pan Jiří Vicán prospěl. Pan Martin Zadražil prospěl s uznamenáním. Pan Karel Zavadil prospěl s uznamenáním. A poslední abecedě pan Michal Živný prospěl. Zdálo by se, že jsme u konce, uční listy jsou rozdány, ale přeci jenom nám ještě něco zbývá předat. A sice, protože obor strojní mechanik a obor tesař patří k oborům, které jsou žádány na druhou práce a tedy podporovány Jihočeským krajem, tak Jihočeský kraj uděluje úspěšným studentům a úspěšným absolventům stipendia. Takže za prospěch u závěrečných zkoušek do průměru 1,7 náleží závěrečné stipendium a taková kapička na cestu do života, finanční kapička na cestu do života panu Liboru Broučkovi a panu Tomáši Oclerovi z oboru strojní mechanik. A za prospěch s vyznamenáním panu Marku Kaprálovi a panu Petru Belákovi. Tak, to jsou ti, jimž náleží krajské stipendium. Tak, já se přidám ke gratulaci. Děkujeme. Obor truhlář není zařazen mezi obory podporované Jihočeským krajem, ale přesto i truhláře odměníme, a sice odměníme ty, kteří reprezentovali naši školu na řadě soutěží. Bude to pan Martin Zadražil, pan Stanislav Rosman. Kluci dostávají děkovný list pana ředitele za vynikající studijní výsledky, za výsledky ve školních soutěžích a za svědomité plnění školních povinností po celou dobu studia. Dostávají školní tričko a v taštičce ještě dvě školní pušky, které jsou u nás dobře zapsány. Tak, gratuluju, pánové. No a teď už je předáno opravdu všechno, takže za 3 roky, co pan třídní se staral o tuhletu
trojoborovou třídu, jistě mnohokrát klukům mluvil do duše, ale přesto si myslím, že je vhodné ještě při dnešním slavnostním vyřazení čerstvých absolventů mu předat slovo. Takže děkuji za slovo. Když jsem se před 7 roky dozvěděl, že moje první třídnictví bude právě v učňovské třídě, tak upřímně jsem z toho měl docela strach, měl jsem nahnáno, ale po těch 3 letech můžu s klidem říct, že snad lepší skupinu kluků jsem si nemohl vybrat. I když to občas chcípalo, i když jsme občas spolu bojovali, tak přece jenom ti nejlepší z vás to dotáhli do zdárného konce a za to vám děkuji. Děkuji i rodičům, kteří vás do toho občas trošku museli dokopat. A říká se, že řemeslo má zlaté dno, to je pravda, ale taky se říká, že s poctivostí nejdál dojdete. A to je velmi důležité, zvlášť co se týče řemesla, protože dobrých řemeslníků je jako zrnek máku, poctivých řemeslníků je jako šafránu. Takže já vám přeju do dalšího vašeho života jenom hodně štěstí, hodně úspěchů a nezapomeňte na to zůstat takový, jak jste, poctivý, srdeční, tak jak vás znám. Děkuju. Děkuju panu třídnímu. No a kluci jistě mnohokrát odpovídali na nejrůznější otázky, naposledy u ústní části závěrečných zkoušek, ale přesto to poslední slovo by mělo patřit ještě jim. Tak, tedy odvážlivec se zhostí toho. Učitelů odborných předmětů, učitelů všeobecně vzdělávacích předmětů a mistrů odborného výcviku, kteří klukům předávali svoje znalosti, zkušenosti a vybavili je po odborné stránce do života. Tak, no a protože poslední slovo teda má mít ženská, tak to si nenechám vzít. Pánové, já vám gratuluju, prokázali jste, že jste se tady něco naučili a jak pan učitel třídní říkal, běžte dál životem s poctivostí, buďte poctiví nejenom ve svém řemesle, ale buďte i rovní a čestní lidé. Přeju vám, aby to vaše řemeslo mělo zlaté dno a pokud se přijdete k nám pochlubit svými úspěchy, tak určitě budeme rádi. No a s některými z vás se budeme i potkávat nadále, protože na obor truhlář je možné studovat tady další 2 roky u nás na škole a získat maturitní vysvědčení v nástavbovém studiu. Vás, kluci, nečeká lehká budoucnost, ale vážím si toho, že jste se nespokojili s jedním dosaženým certifikátem a že chcete pokračovat dál. Ať tedy do dalšího studia, anebo do vaší praxe, vám všem přeju hodně štěstí, hodně úspěchů a hodně zdraví. A vám děkuji za to, že jste se s náma přišli rozdělit o radost nad úspěchy našich čerstvých absolventů, vašich dětí. Naschledanou.